Jungle. Česká země, pane Vázi, na této obrání skutu bude vyroz. Třeba tu dure jako dělá koga. No, to je hlavní. Tohle lavičku. Tak na to budeme stát. Takže, popadí. Přehoupnete a dáte ruku jakoby takhle. Jo, takže se uvidíme. Nebo už ne. Jo, takže to bylo rychle tutorial. Tak čus!